Takže čau lidi, vítám vás pan Vesmitu. Dneska hrajeme League of Legends. Takže hrajeme týma supporta. Jako první budeme stavět velmožova zbroj. A budeme maxovat Včko, jako vždycky. Pokud chcete radu na týma do lolka, tak maxujte Včko a berte si, jak se to jmenuje, nějaká učišta. Dobře. A maxujte Včko, protože zkusíme tu očistu. No to je teda dobré, co mi to dalo? A to je tohle. No, jako kravina. Takže musíte. Já se chci zabít. Ne. A hrajeme proti botům, ti jsou ale strašně silní. Teď stavíme tenhle varmožňák. No. Musíte maxovat Včko, protože pan Vesmitu to našedí. Já tě chci zabít. Já. Já ho chci zabít. Ty jsi můj. Ne! No! Co to je? Křišťálový? Tak jo. A lidi, pokud byste se mě ptali, proč nemám zapné jména, tak protože já nechci ukazovat svoje jméno, protože vím, že byste pak se mnou chtěli moc hrát a to nechci. Raz, dva, baba. Takže jdeme si zabít něco. Pokud zabijete něco tátajma, tak musíte stát u toho. Co to je? To nejde. Hacker! A pokud byste chtěli, tak natočím klidně i další díl. Jak vidíte, tak to skillím, mám 3-0. Taková veverka silná. Zkusíme to ještě jednou. A pokud byste chtěli, abych to nějak jako líp hrál, tak napište do komentářů, že hraju jak přejetý pes. Počkej, tohle, co to je? Ne, Timo. Jo, a já jsem vám ještě chtěl říct, že
Já jsem chtěl natočit tutoriál, jak zmačknout klávesu V. A co jak... Kde je V? Jak to vypadá? No, tak jsem si řekl, že to udělám v tomhle videu. Tutoriál, jak zmačknout V. No, co si vezmu? Já si nic nechci brát. To nepotřebuju. Jdeme je zabít. Ne, Jíma, utíkej. Doufám, že to bude lepší. No, sice mám dobré skoro. Kde se pořádně, ať to máte přiblížené, zazumované. Já chci toho Luciana. Večko. Tohle by bylo tohle video všechno. Zatím se mějte. A zatím čau.